Prsa! Panáč, to neprojdete. Počkej, ty s foťákem dopředu. Jo, s foťákem dopředu, dělej na tačito. Ne, my jsme to přebrodili. My jsme to přebroděláme to jedno, my máme stejné boty. No já taky, tak už. No tak to, prochoďte. Projděte to. Jo, ale tam... Ukažte, že jste chlap. To není. Ale tam asi 30 čísel vody. Pančoko, to projdete. To projdete. Ty zadem, ne? Ne, fakt. Jsme to prošli tudy. Mám jít zpátky? Ukaž jí to. Opravdu to. To ještě nezažili. A zabějte si Pančoko, doskažíte. No dík, dobrý, já už mám po kolena vodu, tak mi to stačí. Tak dobře, jako jste dokázali, jste chlap. Já jsem utíkal. Teď zbytek. Proč mám ten balkon, když už neprší? Potřebuji se to otočit. A jako se to dělá? Ale dobrý, ne, ty vole. Ale jak mi do bublinky z bot. Doma už stačí jenom opláchnout. No, stačí jenom vyždímat. Staraj si teď, já budu nemoc, tak to bude platit škola. Já taky. Po nějaký zážitek máš. No. Tak máme se již dokumentovaný.